Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího partu Alone in the Dark, New Nightmare, neboli Alone in the Dark 4. Minulý part jsme prolezli ten skleník a nějaký jiný ještě takový ty podzemní věci. A minulý part, nebo spíš takhle, skončili jsme tu. Hej, ty to řve, ta hudba, počkej, moment. No ty vady, to mám úplně na nejmíň. To je, no doufám, že mě slyšíte. A minulý part jsme teda skončili tady, tady něco bylo napsaného na tyhle té kravině. To umí rozluštit akorát Aileen, já ne. No a teď bychom se měli vydat, teď čtu v návodu nějaká jeskyně Afganistů. No uvidíme. No, popravdě s nábojem vůbec na tom nejsme dobře. Vůbec se mi to nelíbí tuto, tak to je jedno. Počkej, tady jsem viděl nějaké věci. Nebo ne? Mám vždycky pocit, jako by se něco tady třpitilo, ne? Na té zemi. Počkej, to nevidím. No dobrý, asi nic. Počkej, já si jenom přečtu. Dobrý. Jiná možnost není. Tak. Koukneme, co tady je, co tady není. Hej, to dobrý, nechodí přes ten blbinec. Ne. Tak. Je tu něco? Asi ne? A docela začíná mít jakoby strach, jako popravdě, jako fakt, že jo. Počkej. Ty vole, tady toho je. No super. 4. Hej, počkej, když jsem toho tam viděl víc. Ten. Tak jdem dál. Počkej, a... Dobry. Ty vole, co ty si zač? A ty? Co ty si zač? I'm begging you, Alan. You have no idea of the consequences of what you're about to do. Edenshaw, for years now you've been watching me, expecting this moment, just so you could see if your powers of witchcraft were still alive. But it's too late. You should have come begging long ago. You and I know that today is the day, or the night, actually. You're shaking. Yet you're like all the others, fascinated. I realize that only my father was able to fight the madness that courses through all of the Mortons, and that is what killed him. I am the one who killed him. And you want me to give up now? I've spent my entire life waiting for this moment. I never cared for your human world. My research has paid off. I have created a new being, a being with no conscience, no feelings, no pain. A being who will know neither doubt nor hope. Soon my children shall rule the earth, and my brother, that coward, will be one of them. I know what this statue represents, and that is why I am taking it with me. You thought that by destroying my world you'd fulfill your destiny? Don't expect me to let you have that happy end. Get out of my way! As for you, strangers, I know not what brought you here, but you too shall soon experience the taste of darkness and oblivion. Light has for too long ruled alone. It is time for darkness to spill out across the world.
Bonadza ternas guru helie zair hecatonchires! I was expecting thee, warrior, for I knew thou would come tonight. Warrior, thou know not thy father nor mother, and thou were born on the very day my son passed away, wounded to death in his struggle against the world of darkness. I am Hecatonchires, the god of the vivifying light, and I have chosen thee to lead the struggle on thy world. From now on, thy battle is my battle. Through thy dreams I will teach thee. Tonight is to be your first challenge. Fail, and thy world shall disappear. Win, and it will be nothing but a reprieve. So shall be thy entire life. Let the light be thy guide. Hej, tuto, nevím, jako víte co, prostě půlhodinový zase ukázky úplně o něčem. A jako kudy mám sejít, nebo kam mám jít? Aline? Boy, am I happy to hear your voice. Aline, I had a strange dream. It's the first time I ever remembered one of my dreams. That means you're on the right track. Where are you? On a rocky outcrop, above an abyss. You were lucky. Whatever happens, we've got to get Alan's statue back before sunrise. Edenshaw told me that the waters of the springs had powers of healing. That's good news. Hey, ale počkej, kudy je Alan, kudy jsem přišel nebo nepřišel? Wow. Tady někdo je. Hej, čumte co vydrží, ty vole. To si asi vyplít vám úplně vše. Ty vole. No čumte, jak se respawnujou tady úplně. Hej, pus mě ty hovado. Co je tu pro toho třpitivý? Aha. Počkej. On se to tam objevilo znova. Jedno. Ty vole. Táhni. To je skvělý, já nemám vůbec žádný. Se podívám na mapu radši. Jo, umbry. Tyjo, tu to je dobrá zbraň.
jim přesně vždycky běhnu do rány, tyhle. Fuj, takový humáč. O. Jsou se tu ty doliny, tyjo. Pojď si pro ránu. Počkej. Počkej, kam mám teďka jít? Jo, aha. Počkej, ještě se mrknu. Ne, tady je to úplně prázdné. A to je dobrý, jak se tohle furt objevuje. Počkej. Bych to mohl dobít prakticky. To se hodí jako. Počkej, ještě se to objeví jednou nebo ne? Šup. No, paráda. Hej. Po tobě. Žere to teda jak svině, ale... Počkej, já se ještě vrátím. Nebo ne, radši ne. Vy jste strašný čupky. Nej, vás je tady, sakra. Ne, počkej, co jsem chtěl. Na zbraně. Radši dám save. A nedaj si pokoj. Vlastně tady ne, to ne prostě. Hej, dej mi pokoj už. Hej, to snad není možný, kolik vás tady je. Já jsem se teďka ztratil úplně. Já nevím, kudy jsem přišel nebo nepřišel. Hej, teď chodím furt dokola. Krucinál, co to bylo?
Hej, jo, teď já si úplně vyplejtvám. Úplně masakr na všechno. To radši přepíšu. Podívám se, kde jsem, nebo nejsem. Tadyhle. Tady nic není. Zase jsem v nějaký díře. Ty krásu. Hajzle. Čekaj, já radši přebiju. Máš dost? A já teď fakt tuplem nevím, kde jsem. Teď nevím, jestli jsem tady správně nebo nejsem, protože... Nějakým zábradlí zase, nebo co? A jak se úplně respawny? Pryč? Dobrý, já jsem to nějak přeskočil. Soráč. Aline? Carnby? Alan just tried to kill me. It wouldn't be the first time. Nor the last. I'm starting to believe in my guardian angel. Don't you think it's more like the gods of light? No doubt. No doubt at all. Světlo. Hej, to nechci. Tady něco vidím na zemi nějakou. Krucina, jak se s tím otáčí zase. Jo, počkej. To je zase prej zpátky, nebo co? Jo, jasně, jdeme čím dál tím hlub. Moment, počkej, jsem si nepřečet tady ty blbosti. Čím dál tím lepší. Ty jo.
Tam asi ne, tam je díra, to ne. Další hajzl. Kolik vás je? Seber to, ne? Další. To je dobrá zbraň tuto. Alan, no, wait! Oh, damn. No hej, já nevím, já myslím, že asi pro dnešek to stačí, protože už asi nahrávám nějakou delší dobu. Nicméně necháme si to na příště, lajky, komentáře, odběry, no uvidíme se nějaký další příští part, už by jsme snad mohli ho nějak dostat toho Alana. Jinak, abych vám řekl, já nevím, jestli jsem to říkal v minulém partu, ale už jsme skoro na konci hry, takže uvidíme. Vidím to ještě tak na nějakých 2, maximálně 4 party. Uvidíme. Takže zatím čus.